tím se víceméně automaticky dostáváme k další otázce, která už míří do té budoucnosti. Chcete ještě někdo zůstat toho, jak je to teď? Dobrý večer. Na něj jsem musil, bydlím tady přes 30 let. A o životní prostředí na jižním městě jsem se začal zajímat, když se začalo uvažovat o projektu Litoklepském parku. Má se tam postavit 100-metrový mrakodrap, tady jsem slyšel, že je to vynikající věc. Pro mě jako obyvatele jižního města, který tam bydlí, je to hrůza. Jmenuje se to regenerace parku a je to výstavba toho mrakodrapu a šesti podlažních podzemních garáží. A zjistil jsem, že životní prostředí na jižním městě je špatné. Získal jsem údaje o tom takto. Na jižním městě je, na celém jižním městě je překročen benzen a pyren na 100% území. Pokud se týká prachových mikročástic, tak je překročen zhruba na 30% území. Pokud ty prachové mikročástice jsou velmi nepříjemné, Státní zdravotní ústav spočítal, že kvůli nim zemře předčasně v republice 6400 lidí. Na Prahu připadá asi 800, kolik připadá na jižní město, nevím. Jo? Pak je tady na řadě míst limity NO2, víceméně se blíží limitu. Pokud se týká hluku, zhruba polovina obyvatel žije v hlučném prostředí. A nejlépe je to vidět na výstavbě nových bytových domů. Třeba výstavní, tam polovina bytů nemůže být jako byty a jsou ateliéry. Na vila domu, tam zase musí prostě dát před okna 2 metry skleněnou akustickou clonu. Část bytu nemůže být byt, ale pracovna, kvůli tomu, že jsou tam překročeny limity. Dejme tomu, na výhledu, tam zase musí udělat akustickou clonu silnice, ale to nestačí, musí být zase akustické clony před okny a část oken nemůže být otvíratelná, aby byla lépe akusticky izolovaná. Poněvadž máme zákony o životním prostředí a ty mají být dodržovány, tady slyším, že se má to jižní město, já nevím, zaručit postavit. Jestli se mýlím, tak mě opravte. Děkuji vám. Já myslím, že tohle je mě by zajímalo, říkal jste ty zajímavé údaje, jestli dokážete říct i zdroje. Ale jestli dokážu je říct, v podstatě mám tady třeba Státní hydrometeorologický ústav. Ne, já myslím příčiny. Příčiny, v podstatě hlavní příčinou je automobilová doprava a ta má v podstatě, když se tady mají stavět další objekty, jako jsou administrativní centra, obchodní centra, významná výstavba, tak to je zdrojem a cílem dopravy, která zhorší tyto limity životního prostředí. A to by se mělo v prvé řadě řešit. Máme, dejme tomu, vyhlášku magistrátu o integrovaném zlepšování životního prostředí, má číslo 16 z roku 2010, kde se přímo uvádí, že se má spočítat v místě taková intenzita dopravy, nebo určit, aby nebyly porušovány, aby byly limity životního prostředí dodržovány s dostatečnou rezervou. Já mám z těch údajů, které jsou běžně dostupné, jak jsem říkal, ty limity porušovány a to považuji za hrubou chybu. A ještě se ty developeři tady snaží stavět další. Před volbami prakticky všechny strany měly více zeleně, méně developerů. Skutečnost je taková, že tady slyším, že se má postavit Litochlebský park a v okolí Opatova 300 000 metrů čtverečních hrubé podlažní plochy. Já jsem si našel, dejme tomu, jak bylo plánováno jižní město, jestli můžu. V roce 71 bylo plánováno na jižním městě postavit 2 800 000 metrů čtverečních hrubé podlažní plochy. Tehdy počítali odborníci, že 3 až 5 obyvatel bude připadat na jeden automobil. V současné době na jižním městě je postaveno 4 200 000
metrů hrubé podlažní plochy a jeden automobil připadá na 1,9, někteří už říkají, těch obyvatel už je tam míň. To je drobný detail. Čili, a teď tady chtějí postavit 700 000 metrů čtvereční hrubé podlažní plochy, většinou administrativních center, což je proti zákonům o životním prostředí, což je proti vyhlášce, prosím. Díky, jenom, už se opakuje, no, ne, se omlouvám. Já se domnívám, že jsem se opakoval. Ani jednou. Čili já můžu pak povídat dál, ale tohle jsem považoval zásadní a žádám tady místní odborníky, co panelisty, aby mě řekli, v čem se mýlím a kde dělám chybu. Já se domnívám, že město je pro lidi a ne pro developery. Z hlediska ekonomického, když se budou takhle ještě k tomu podotknout, v celé Praze je 3 miliony hrubých metrů čtverečních hrubých podlažních ploch administrativních objektů. Na jižním městě už je jich 200 tisíc metrů čtverečních hrubé podlažní plochy administrativních objektů. A chtějí tady stavět v podstatě, já nevím, 400, 500 tisíc dalších. Což myslím je hrubá chyba. Lidi se bouří, normální. Ale developeři říkají, zelené plochy je tady dost, stavět můžeme dál. My postavíme jižní město. Krásný projekt je to Litochlebský park. Tady slyším, že je vynikající. Z hlediska obyvatel, kdybyste byla na schůzi, prakticky všichni obyvatelé, co tam byli, byli proti. Probyli zástupci developera a několik zástupců radnice, kteří předtím měli, dejme tomu, sociální demokracie měla ve svém volebním programu, nepřipustíme zastavení Litochlebského náměstí. Hlasovali pro, a já nevím, do posluchačů. Možná, že se vyjádřím. A teď ty ke mně připomínky od panelistů, kde se mýlí. Děkuji vám. Já si myslím, že to vůbec není o tom, kde se mýlíte. Teď se začínáme dostávat na zajímavou půdu, protože tady v podstatě se vracíme několikrát k těm samým věcem. Jižní město je to skutečně město, máme tady to dvojsečné ostří volných prostorů. Co s nimi, dělat? Takže pojďme přijít o kus dál. Řekněte, kde jsou tady volné prostory. Záleží na tom, jestli je to, co se dobrá ze slunečka, jestli je to město, nebo slunečka, jestli to úplně jedno, ne? Je to jedno, nebo to není jedno? Je to jedno. Dneska toho, co se tady děje, to je jedno. Tak, tuhle dlouho začal Karol Mayer při své předchozí odpovědi, tak předám slovo, aby na to možná navázal. Jestli je současná podoba, možná i to, co se tady děje, udržitelné, proč? No, já začnu napřed tou současnou podobou a potom se dostanu k tomu městu a asi ještě, jestli dovolíte. Já bych to řekl takhle, současná podoba, pokud chceme zachovat identickou současnou podobu jakéhokoliv organismu, tak to můžeme udělat jediným způsobem a to, že ho umrtvíme. Protože každý organismus se vyvíjí. Jižní město, jako každé město, není samozřejmě živý organismus, ale v podstatě se taky tak chová. Pokud chceme něco zakonzervovat, tak to vlastně umrtvíme. Jo? Dáme to prostě pod nějaký šturc, něčím to zakonzervujeme, budeme mít mumii. Myslím si, že velký problém, že mě přestalo, jo, ptal se. Tak já mluvím na vás, jo? Velký problém jižního města je právě to, že zůstalo trošičku zakonzervováno v nedodělaném stavu, tak jak jsme ho vlastně, tak jak ho známe. Jo, je to, jako stavaři říkají, že hrubá stava po tom, co dokončovačky má pocit, to je to, co my pořážíme v hrubé stavby. Že to vlastně není hotové. A pokud řekneme, že to tak teda chceme nechat, tak si musíme uvědomit, že vlastně budeme teda odsouzeni žít v té hrubé stavě. Čili pokud to chceme dokončit, chceme dokončit, tak to musíme změnit. A ta změna samozřejmě je velká debata o tom, jak by měla ta změna vypadat. To si myslím, že je naprosto legitimní, proto jsme si tady asi sešli, tak se to jmenuje změna. Čili v čem by se mělo to jižní město změnit? Protože pouze tím, že ho budeme mít, tak ho uděláme užitelný, jinak to totiž nebude. A teď, jestli můžu rovnou reagovat na to, jestli to slovíčka řekne, nebo není. Já si myslím, že ne. Já si myslím,
myslím, že je velký rozdíl mezi sídlištěm a městem. A že se musíme rozhodnout, jestli chceme žít na sídlišti. To znamená v jakési přespávací kolonii a jezdit z této noclehárny, jezdit někam do práce, jezdit někam do krámu, jezdit někam za kulturou, jezdit někam za rekreací. A tím pádem zatěžovat dopravou třeba po své okolí. A nebo jestli chceme, aby aspoň některé ty věci byly tady. A potom z toho můžeme dělat ve městě krámy, náměstí, hospody, kostely, já něco ještě, co vás všechno napadne. A máte to někde, že tam buď dojdete, nebo to nebudete mít daleko. O tom je město. A že to je všechno, že se v tom městě potkávají různí lidé, že do toho města přicházejí lidé ze dně, kteří tam přicházejí třeba pracovat. Kolik lidí přichází, dejme, já nevím, možná, že doktor Tadinkový, kolik lidí dojíždí na jižní město do práce? Nemám ty data. Asi ne, ale asi se shodneme, že to hodně málo. Když se postavíte na zastávce metra, já nevím, někde na Kapšarově nebo na Rozptyle chránu a koukáte si, jak jezdí to metro do Prahy, jak jezdí z Prahy, tak to vidíte. Takže to je velký rozdíl. Když město má stát městem, tak musí tady být pracoviště, musí sem lidi přicházet, musí sem lidi přicházet. Ale tady je zásadní otázka, která tady padla, ale jak to má vypadat? Vyřeší to velké kancelářské objekty, ty, které teďka vznikají? Ano, ne, proč?